kamarádi, příznivci Nové naděje, je tu další den a nás čeká cesta dnes do Srnojed u Pardubic, kde na nás bude se svojí maminkou čekat roztomilá Sofinka a samozřejmě její příběh. Tak budu rád, když s námi zůstanete od začátku až do konce. Jsme rodina z Pardubic, které se před 4 lety převrátil život vzhůru nohama. Narodila se nám druhá dcera, která se však od narození nehýbala. Ve 3 měsících jí byla potvrzena spinální svalová atrofie nejtěžšího stupně. Když jsem říkal, že se uvidíme se Sofinkou, tak musíme říct, že Sofinka tady není sama. Sofinka má jednorožce, že jo? To je pro štěstí. Má maminku Ivetu. Tak s maminkou Ivetou si budeme hlavně povídat. Sofinka, to je pro mě překvapení. Je nejen statečná, ale strašně šikovná. A od toho bych se asi odvíjel. Kdybychom měli Sofinku představit, tak to, co je psáno, je psáno. Ale když maminka o svém dítěti povídá, jaká je Sofinka? Sofča je energická, je to živel, je to strašný lump. Zajímá jí všechno, co se kde šustne. Chce všechno vědět, u všeho bejt a... Prostě je to úplně normální holka, která jenom potřebuje ve spoustě věcech pomoct. Sofi, má mamka pravdu? Jo, fakt. Seš loupežník trošku? Jo, ale jinak se šikovná teda. Ty jsi stavila ten domeček pro zvířátka a to jako to ti šlo? A víš, že jsi postavila jeden malej, druhý malej a potom ten jeden velký? Že jo? Takže byly 3 dohromady. A kdo bydlí v tom největším? Vzpomeneš si? Lišky, 2 kamarádky, sousedky, že jo? Tak to je super. Ty jsi říkala, že maminka je hodná. Že jo? Anetka je taky hodná, sestřička? A táta je taky hodný? No tak vidíš, takže jste všichni nejhodnější. Takže já si myslím, že tady se krásně žije. Tady se krásně žije, ale Ivetko, musím vrátit ten váš život vlastně úplně na začátek. Anetka je starší. Anetce je 7 roků, no. Tak Anetka byla plánovaná nebo nebyla? Byla. Fakt? To jste jedna z malá rodin, která měla naplánovaný první dítě, protože většinou se to někde stane, když to tak vezmu jako u toho prvního, až druhé se plánuje. My jsme plánovali už první, protože jsme oba s manželem takový pragmatický, tak jsme nejdřív jako chtěli mít kde bydlet, mít ty děti z čeho živit. Já jsem si ještě chtěla dodělat školu, takže až potom a najít si práci. A teprve potom jsme teda plánovali, že založíme rodinu. Sofíčku, nech mi tam to, je, tam je ten port, ten musíme hlídat naopak. No a potom se narodila tady Sofinka. Rozdíl mezi holkama je teda 3 roky? Přesně. 3 roky. Anetka chodí do školy, dneska je na angličtině. Teď má angličtinu zrovna. No. Když se narodila Sofinka, tak pojďme k tomu narození. Zřejmě jste netušili vůbec dopředu, vůbec ne. Těhotenství bylo celý úplně bez problémů, dokonce ještě jako příjemnější než to první, když to řeknu takhle, protože už člověk trochu věděl, do čeho jde. Porod byl úplně bez problémů, byl rychlý a bylo to před Vánocema, takže hrozně krásný období. Všichni se prostě těšili na druhý miminko, když jsme věděli, že to bude holčička, tak jsme se všichni těšili, protože jsme chtěli holčičku. A do toho jsme ještě zařizovali teda bydlení, protože jsme měli malý byt, takže jsme si koupili domeček, rekonstruovali ho. Bylo to takový náročný období, že jako v posledních týdnech těhotenství a v prvních týdnech života Sofinky jsme to dozařizovali. Mm-hmm. A pak byly ty Vánoce, prostě takový, říkáme, poslední Vánoce ve sladký nevědomosti, kdy jsme si to prostě užili s 2 dětma, s celou rodinou. Bylo to hrozně hezký. A pak jsme si začali v lednu, což byl asi měsíc po Sofinčině narození, všímat, že jako se nevyvíjí úplně tak jako Anetka, podle těch fotek, když jsme srovnávali. Protože prostě nezvedala nožičky, nezvedala hlavičku, nepřetáčela se na boky a manžel i jako babičky, i paní doktorka, všichni jako, že jí moc pozorují, že je prostě línější, že není jedno dítě jako druhý, což jsem si říkala jasně, tak jako asi mají pravdu. No ale stejně mě tak jako něco říkalo, že ne, že je něco blbě. Prostě podvědomí pracovalo. Mm-hmm. Takže jsme začali žádat lékaře, aby jako ji vyšetřili. Paní doktorka, naše pediatrička, nám předepsala vlastně doporučení k neurologovi a ten hnedka na první návštěvě, což byly Sofince 2,5 měsíce, vyslovil podezření na tuhle diagnózu, na spinální svalovou atrofii. Ale říkal, jako, že se to vůbec nemusí potvrdit, ať jsme zatím v klidu. Takže jako, když vám doktor řekne tohle, tak v klidu samozřejmě nejste. Mm-hmm.
Ale zase teda zpětně musím říct, že jsme strašně rádi, že to takhle odhad na první dobrou, že se ta diagnóza na tu dobu potvrdila ještě relativně včas. No a vlastně potom, co on vyslovil první podezření, tak za 14 dní na to už jsme byli v Motole, dělali genetický test, týden potom jsme měli výsledek, kde teda tu diagnozu potvrdili. To se všechno změní. Teď nemyslím jenom takový to fyzično v rodině, kdy člověk musí začít přemýšlet, jak upravit život rodiny, protože si asi začne hledat informace, co ho čeká, na co se musí připravit. A začíná to třeba běžnýma pomůckama, možná je to i o tom, jak fungovat v domácnosti. Dokázali jste se o tom s Lubošem bavit napřímo? V těch úplně jakoby začátcích to bylo těžký, protože manžel ten tak jako furt si říkal, že to bude dobrý, že se to nějak vyřeší. A já jsem už jako plánovala, co dál, protože tady sice byla velmi krátce schválená první léčba spinální svalové atrofie, ale dostat se k ní bylo strašně zdlouhavé, protože byla to léčba drahá a stále je a pojišťovny na to moc neslyšely. Mm-hmm. A paní doktorka v Motole nám vlastně i tuhle tu léčbu navrhla, doporučila s tím, že bude schválená, ale že to bude trvat řádově týdny, možná i jako měsíce. A Sofinka se opravdu jako zhoršovala každý den. A tím, že my už jsme tušili tu diagnózu od toho prvního podezření tady neurologa z Pardubic, jasně, tak jsme samozřejmě hledali, jaký jsou možnosti léčby. A našli jsme studii na genovou léčbu v Americe. Uh-huh. A když jsme o ní paní doktorce Motole řekli, tak říkala, jako, že samozřejmě je to převratná novinka, že až tahle léčba bude schválená, že to zcela změní vývoj spinální svalové atrofie, ale že zatím je to jenom studie a že dostat se do Ameriky je nereální. Takže jsme oslovili ty lékaře tam sami. Oni se nám ozvali, že Sofinka skutečně jakoby byla vhodným kandidátem na tu studii, ale že se musíme dostavit co nejdřív, protože mají 3 zájemce a jenom 2 místa. Takže pak s náma začala spolupracovat motolská nemocnice, dodali všechny ty výsledky, které vlastně chtěli, které jsme potřebovali, aby se to celé urychlilo. My jsme mezi tím zařídili víza, bydlení, letenky, prostě úplně všechno a během 14 dní jsme odjeli. Bylo to dost náročných 14 dní teda. Ono možná ale někdy takový ten rychlej spát člověku nedává moc šanci přemýšlet a utápět se vlastně v těch svých myšlenkách. My jsme jeli jako roboti. Tak teď to chci říct, je to takový hnací motor. Hmm. Co se změnilo od té doby do teď? No, tak ta první fáze, jako kterou bych asi zmínila, je, změnil se náš pohled na všechno. Úplně na všechno. Na životní hodnoty, na to, jak se dívat na lidi okolo sebe, taky jsme dost vyfiltrovali některý lidi, kteří měli takový názory, se kterými jsme se úplně nestotožňovali, nebo oni se nestotožňovali s našima. A hlavně jako ty životní hodnoty se změnily úplně na maximum, protože když si vezmu, že s první dcerou jsem třeba řešila, jestli se jí deka hodí ke kočárku, tak takovéhle věci jako úplně odpadly. Takže my jsme opravdu řešili hlavně, aby ta dcera dostala tu léčbu, aby ta léčba zabrala, aby Sofinka se jednou obešla bez dýchací podpory, bez G-trubice do bříška na krmení a aby byla co nejvíc soběstačná a na tom vlastně pracujeme doteď. A musím říct, že pracujete viditelně. Sofinka je, a ty si to vlastně říkala na začátku, vlastně normální holčička, která potřebuje občas něčím pomoct. Potřebuje ve všem pomoct, tak. Ale jinak je úplně normální, prostě dítě odpovídající svému věku. Ba naopak ještě trošku navíc, jako jo, když to vezmeme tak, protože ty jsi hrozně chytrá. Je chytrá jako opice, ano. To řekla maminka, já jsem neříkal, že jsi opice. To jsme dělali tady s tím ocáskem, že jo? Že jo, že jo, že to je takový šimravý. Ten tě bude taky šimrat. Chceš? Když vezmeme tu realitu teď, tak vlastně co musí všechno Sofinka absolvovat během, třeba když vezmu týdne? Jaká je vaše vytíženost vzájemná? Protože jestli to chápu dobře, ty věnuješ svůj veškerý čas. Ano. Já teda do práce nechodím a asi tak do práce nedostanu, protože Sofinka opravdu vyžaduje 24-hodinovou péči. Když vezmu náš běžný den, tak už jenom od toho, co se probudí, tak musíme dělat dýchací cvičení pomocí kašlacího asistenta, což je přístroj, který vlastně čistí plíce, tím, že ona nemá dostatečně hluboký nádech a výdech, tak díky tomu kašlacímu asistentovi ráno jakoby pročistíme ty plíce.
Potom ji musíme protáhnout, obléct, nakrmit, vyčistit zuby, učesat. To ve svých 4 letech jako pořád samozřejmě nezvládne. A pak teda chodí do školky, tam má asistentku. To je jediný čas, kdy ty si odpočineš trošičku? Dá se to tak říct, ale je to velmi krátký, protože na ty školky chodí teprve od 1. ledna. Mm-hmm. Takže je to taková zvykačka. Já jsem zatím ten čas využila na zařizování různých administrativních záležitostí týkajících se Sofinky, obejití úřadů a zařizování ZTP průkazu, protože nám vlastně skončila takový furt věci okolo Sofinky. No. Jasně. No a potom vlastně, když ji vyzvednu z té školky, což bývá obvykle po obědě, tak 3x v týdnu jedeme na rehabilitaci do centra tady v Pardubicích, pak přijedeme domů, znova protahujeme, cvičíme ještě doma, no a potom večer zase koupat, ustrojit a dál se jí věnovat a během noci chodíme polohovat, protože ona se v posteli sama neotočí, když je zatížená peřinou, takže k ní třeba 7x za noc stáváme jí otáčet. Má to v sobě už člověk nějak nastavený nebo nastavuješ budíka? A ne, ona si zavolá. Ona si zavolá, až takhle to je. Ona zakřičí, ty to takhle umíš? Ona zakřičí au noha, au na bok, au na záda. A maminka, a maminka má jenom takový slabý spaní s tátou? Tatínek taky, no. Tatínek taky. Už jste prostě za ta léta vytrénovaní. Můžu vědět vztah holčiček, jak Anetka vlastně přijímá? Pro mě je to hrozně důležitý, protože je spousta rodin, kde starší sourozenec. A ten starší sourozenec je ve většině případů hnacím motorem vlastně pro toho mladšího. Že ten mladší, i když má nějaký handicap, tak se ho snaží... Co, potřebuješ od mamky něco vědět? Já si na vozík chceš jít. To je takový tajemství, ty to říkáš jako tajemství. Tak ještě chvilku a budeš... A vydržíme to ještě chviličku a potom půjdeme na vozík. Ale ještě chviličku půjdeš na vozík, jo? Vrátím se k tomu, co jsem říkal. Anetka, jak Anetka je vlastně informovaná, jak Anetka funguje se Sofinkou? Anetka je s náma vlastně úplně od začátku v té diagnóze a se Sofinkou fungují úplně úžasně. Ona je pro ní tahoun, motor, ošetřovatelka, učitelka, fyzioterapeutka, ta se jí věnuje úplně neuvěřitelně a řekla bych, že Anetka taky jako je, neodpovídá svému věku právě co se týče této empatie. Protože se opravdu o Sofinku stará jako dospělý člověk, když to řeknu takhle. Ona i vymýšlí, když to řeknu, jak bych to řekla. Jako program, náplň třeba? I program, i náplň, i úkoly jako týkající se jako učení nějakého spojování, vybarvování, ale i takové věci, které nenapadnou dospělého člověka, který nemá zkušenosti s postiženým dítětem, tak ta Anetka už jako třeba i všechno jí dává tak, aby na to dosáhla, aby se nestalo to, že to je na zemi třeba nebo někde. Bere to prostě z toho dětského pohledu jinak. Bere to jinak. Úplně automaticky, no. A vlastně pro Anetku si myslím, že bylo nejtěžší období, když jsme museli kvůli léčbě odjet na 14 měsíců do té Ameriky. A prostě ona nevěděla, co se děje. My jsme ji ve 3,5 letech prostě zbalili, odletěli jsme tam. A ona najednou byla 14 měsíců bez babiček, bez dědečků, bez kamarádů, bez školky. Zavřená tam s náma, byli jsme každý týden v nemocnici a to si myslím, že pro ní bylo úplně nejtěžší období. Nedá se to úplně vlastně vysvětlit, protože to dítě, i když ví, co je pojem nemocnice. A úplně nemocnice. Nevíme, co jí to v té hlavičce zanechalo. Jo? Opravdu ona i teď je taková, jak bych to řekla, míň průbojná než ostatní děti, tiší. Jasně. Jo, ale zase jako na druhou stranu mnohem empatičtější a... Možná je to ten ochránce, takový to vnitřní, vnitřní, víš, jako jistota i do budoucna, až bude Sofinka jednou větší a těžší, že jo, tak mamince bude určitě Anetka taky pomáhat. To jo. Ta praktičnost, proč my jsme vlastně i tady, nebudeme nalhávat, i když rodina funguje, i když táta chodí do práce, všechno je to na jeho bedrech, tak... Přece jenom víme všichni, že rehabilitace a spousta pomůcek stojí úplně šílený peníze. V čem jsou důležité rehabilitace pro Sofinku? Já si to dokážu už dneska asi představit, ale kdyby se to mělo popsat. V čem jí vlastně pomáhají, v čem jí uleví? V čem jsou důležité? No tak tím, že Sofinka vlastně dostala léčbu, která zastavila tu progresi nemoci, tak teďka jediný způsob, jak se může zlepšit a posunout dál, jsou ty rehabilitace, což je vlastně teďka jediný způsob léčby pro ní. A čím častější a čím kvalitnější ty rehabilitace jsou se zkušenými fyzioterapeuty, s fyzioterapeuty, kteří jsou zaměřený na nervosvalové onemocnění a i už znají tu problematiku, Sofinky znají, tak... A to pro ní má význam opravdu obrovský, že se posune dál, získává svalovou sílu,
U Sofinky pak další problém je, že jak pořád sedí na vozíčku, tak má opravdu už rozsáhlý kontraktury končetin dolních i horních. Takže ty fyzioterapie jsou pro ní důležitý v tom, že jí protahujou tyhle ty kontraktury, aby nedocházelo ke zkracování svalů. Souvisí s tím i dýchání. Ve chvíli, kdyby byla jenom ležící dítě, tak by se jí zhoršovalo i to dýchání. Takže tam je důležitý opravdu cvičení, vertikalizace, ergoterapie a všechna vlastně ta kombinace těch terapií vede ke zlepšení nejenom tomu fyzickému, ale i tomu psychickému, sociálnímu, mentálnímu stavu. Navíc teda, jestli to chápu dobře, jedna věc je, že jezdíte na fyzioterapie, rehabilitace a podobně, ale ty to potom aplikuješ vlastně i doma. Spoustu věcí jsi se naučila. Určitě. My jezdíme na fyzioterapie jednak ambulantně, třikrát týdně, a jednak třikrát, čtyřikrát za rok na nějaký 14-denní rehabilitační pobyt, což je obvykle v soukromém centru, kde ona absolvuje 6 hodin různých terapií denně a má to opravdu vždycky obrovský přínos. A tam se toho i dost naučím, teda od těch fyzioterapeutů. Je to i tak vedený, že oni vždycky ty poslední 2 dny si mě tam berou, ukazují, co všechno s tou Sofinkou dělali, co můžeme dělat jinak, co by jí ještě pomohlo víc. A my to pak jako po ty následující 2-3 měsíce, co zase na těch rehabilitacích nejsme, aplikujeme doma. Jasně, aby se to vlastně nestratilo, když to řeknu zjednodušeně, aby to fungovalo pořád dál. Co když se Sofince nechce? Tak musí. Co když se mamince nechce, že už nemá síly? Tak musí tatínek. Opravdu jako je to blbý. Mě se jednou ptala i kamarádka, a to cvičíte i na Štědrý den? A já říkám, jo, i na Štědrý den, protože opravdu ve chvíli, kdy my bychom ten třeba jeden den neprotahovali, tak se to stáhne zpátky. Jako výjimkou jsou samozřejmě těžké nemoci, kdy týden leží v posteli a s teplotou jsme rádi, že vůbec je schopná dejchat, kdy ji rozkašláváme, rozdejcháváme různýma přístrojema, které máme k tomu účelu. Mm-hmm. Tak to pak je jako výjimka, ale i tak se ji v té posteli snažíme aspoň ty nožičky protáhnout. Ale jinak, když je zdravá, tak prostě to k tomu životu patří. No. Jivetko, já jsem to říkal mimo kamery, ale řeknu to znovu. Člověk... Samozřejmě, když se dozví diagnózu svého dítěte, tak to s ním zamává, to si řekněme na rovinu. Ty navíc máš v sobě empatii, že tě nenechává chladnou žádný dítě v okolí, nikde. Nebudu teďka mluvit o televizi a podobně. Když ten vývoj vlastně víš, že ho zvládáte, že ty pokroky jsou velikánský, když víš, že ti stejně nikdy nikdo neodpoví na tu otázku proč. Co si člověk říká vlastně do budoucna? Čeho by chtěl dosáhnout? Co by si přál, kdyby dneska se dalo splnit opravdu jedno velké přání? Co by to bylo? No tak na to se dá odpovědět dvěma způsoby. Kdyby se dalo splnit to největší přání, tak samozřejmě to, aby Sofinka se narodila zdravá, tohle se nikdy nestalo, jo, ale... Tím, že už to tak je a že prostě tu nemoc má, asi to tak nějak mělo být, tak udělali jsme a děláme maximum pro to, aby se pořád zlepšovala, a to, co bychom si jako celá rodina přáli nejvíc, je, aby Sofinka jednou byla samostatná a dokázala třeba žít samostatný život. Byť na vozíčku, ale aby se dokázala sama obsloužit, na ten vozíček přesunout, tak to by pro nás bylo asi taková největší odměna za to všechno, co jsme dělali a co pro ní děláme, víš, Sofí? Ale ty jsi hodně statečná a šikovná. Víš to? Je statečná. Ty nám ještě ukážeš i spoustu věcí, co uvidí všichni ti, kteří na tebe budou koukat. A ty jsi potom říkala, že ještě ta druhá rovina. To je asi ta všeobecná. Kdyby jsi měla něco přát. No, kdybych si teď měla něco přát, tak bych si přála, aby byl na celém světě klid. To je asi největší přání momentálně všech lidí, si myslím. Já bych si strašně přál, aby někdy existovaly
takový ty možnosti otočení toho prstínku a splnění přání, byť je to utopie, ale hlavně, aby se našla strašná spousta dobrých lidí, kteří vám pomůžou s tím vším, na čem vy makáte, pracujete, tak, aby to zkrátka do budoucna mělo pro Sofinku ten největší smysl. To musím říct, že bez těch lidí, kteří nám pomáhají, by to nešlo. Protože my pro Sofinku na ty rehabilitace a na všechny pomůcky potřebujeme ročně zhruba 500 000 korun. A manžel samozřejmě sice má práci, ale pokrývá to běžný chod domácnosti, hypotéku a prostě chod čtyřčlenné rodiny, ale už ne ty Sofinčiny speciální potřeby. Takže my máme transparentní účet a jsou lidi, kteří nám tam posílají peníze. Daří se nám zatím jako na ty pomůcky tak nějak vybírat, ale samozřejmě ta otázka do budoucna, jestli pokryjeme Sofinčiny potřeby i za 2 roky, za 3, to prostě my nevíme. No. Jasně, takže člověk právě proto dělá i to, co dělá, že zveřejňuje svůj příběh. Vy máte i webové stránky, ano. My to všechno našim divákům, příznivcům ukážeme, sdělíme. Takhle držím pěstě za nás, za všechny. Děkujem. Sofie, budeme stavět zase domeček? Je. Jo. A ty hezky háčáš teď. Fakt, ty jsi strašně šikovný. Máš krásný tobě spadla liška. Ale to si tam musíš nechat. A teďka už půjdeš teda na tu židličku, jo? Děkuju za to, že jste s námi a za to, že Sofince pomůžete. My taky děkujeme. Tvá nová náděj neusíná, nejde spát. Tvá nová náděj je tu s tebou, neměj strach. Tvá nová náděj tisíckrát přijde a další šanci může dát. Tvá nová náděj neusíná, nejde spát. Tvá nová ti další šanci může dát.